Ahoj, opět se vám hlásí po strašně dlouhé době doktor Z. A zase udělám nějaké to video. Já jsem byl asi 2 měsíce, něco málo přes 2 měsíce, neaktivní. A nejspíš to vysvětlím asi v nějakém samostatném vlogu, videu, v něčem, nevím, možná to budu vysvětlovat průběžně v následujících videích, jestli budu mít o čem povídat, jestli jsem náhodou nezapomněl, jak se tohle dělá, nebo za předpokladu, že jsem vůbec někdy viděl, jak se tyhle ty videa dělají. A tak uvidíme, jestli se s vámi podělím o některý z těch důvodů, proč jsem nenahrával videa v posledních 2 měsících, ale každopádně teďka tady máme nové video z Pixel Piracy, ta hra se trochu posunula dál za ty 2 měsíce, co jsem nehrál, ono všechno tak nějak se posunulo dál, i můj nahrávací program se jaksi updateoval asi o 3 verze, takže když jsem naposledy nahrával, tak to mělo 1.16.3 verzi a teď to má 1.19.1, tak jsem to teďka asi hodinu zkoušel, jestli všechno funguje tak, jak má, jestli že zůstalo při starém, nebo to změnili, protože při předchozím patchi někdy, když jsem naposledy to patchoval někdy v lednu, tak to byla hrůza, tam se změnily kodeky a úplně to šlo, úplně to bylo o ničem jiným. Každopádně, teď tady máme Pixel Piracy. Víte, tady naposledy jsme měli taky tuhle tu obrazovku už, ty tady jsou nějaký medaile, nebo co to je? To je, jestli to je jako, že jsem kapitán? Ne, to má taky tu medaili, možná, že je jako nějak oceněn v boji, nebo to získává postupně s levelem, na to jsem ještě nepřišel, hrál jsem to teďka asi, já nevím, půl hodiny, 3/4 hodiny jsem tak proskoumával, co všechno tam je, jednou mě samozřejmě zabili, takže to bylo taky vtipný, koukám, že tady ty talenty a všechny tyhle ty bodíky, to tady všechno zůstalo, pár věcí je jinak, některý jsou docela zásadní, některý ani ne. Takže máme tady trojčlennou posádku. Jednou z věcí, když už jsem tady, tak se změnilo. Tady, když se zapauzovaný mod, tak se objevilo tohle tlačítko. Což známe tady jako move, jo, nebo attack. A teď můžu udělat to, že to chytnu to tlačítko a takhle to posunu třeba sem. A ten pirát se dopraví, uposlechne mých příkazů a popojde na to místo, kam jsem dotáhl tuhle ikonku. Hop, tak, takže to můžu ovládat takhle, samozřejmě dále funguje levý pravý tlačítko, levý pro kapitána, pravý pro zbytek posádky, ale tohle, co řekl bych, je pro nějaké složitější operace, pak asi když člověk má daleko víc členů posádky, tak ovládat je třeba 10 pirátů jako skupinu jednu velkou, je poměrně praktické, když na vás útočí 15 jiných pirátů a potřebujete přesně, precizně s nějakou vymazlenou taktikou vyhrát, tak musíte ovládat jednotlivé piráty a pauzovat si to. No, co se dál změnilo? Dál se změnila světová mapa, protože se vydáme na další dobrodružství. Už to není takový jakože rozházený svět, už je to hezky seřazené tady v takovém gridu, takhle symetricky všechno. Takže můžeme takhle postupovat. A už jsem tady trošku prozkoumával. Takže se pojďme posunout. Dál se změnilo tohle, co se stane, že vám to nabídne hru uložit. Můžete si ji uložit, nemusíte si ji uložit a můžete si to nechat připomenout za dalších 10 minut. My si to uložíme, protože hrajeme mod pro princezny. Jsme totiž takový máčky, že nebudeme hrát nějaký hardcore mod. Jako, sorry, ale po 2 měsících, kdy jsem to ani neviděl, tuhle hru, nebudu hrát hardcore mod. Co pak tady máme? Přidali nějaký nový potvory, což jsem si všimnul. Tak koukám, že tohle je ostrov krabů, jsou tady nějaký, ty škeble, takový ty, co házejí perly, ne, myslím, že. Přibyli tady nepřátelé jako bezdomovci, nebo kostlivci a takhle. Takže můžete všimnout, že když vezmu tady, jak se jmenuje,
Lillian Biscay. Wow. Ok. Vezmu... To není Lillian Biscay. Tohle je Lillian Biscay. Ten má strašně málo života. To je ten nováček. Jak vezmu nováčka? Aspoň nám nebude líto, kdyby umřel. Tak to můžu takhle přetáhnout. A on tam půjde. Teď jsem si samozřejmě úplně tady zbytečně... zakryl tyhle ty dva, takže to dáme takhle. Tak, a teď si můžu jednotlivě ty piráty označit, aby každý útočil na někoho jiného. Já samozřejmě si vyberu, aby všichni útočili na toho jednoho, protože se potřebuji zbavit toho nejsilnějšího šmejda. A pak dodělat ten zbytek. Uděláme to takhle a toho svého piráta... Tady vidíte, ještě se označují ty... potvory, na které útočíte, což je super. Oh, to jsou, pozor, to nejsou žádný. To nebyly žádní, jak jsem si myslel, ty ústřice, nebo co to bylo. Ty perlorodky. To jsou nějací nepřátelé. A jsou docela... Kdo nám ztrácí 9 života? Má tady jeden. Takže musíme zaútočit na... Toho jsme zabili. Ten má 9, zaútočíme na tohle. Má 6 života. Tak ty kamaráde, půjdeš pryč. Oh, ten je nějaký. Co s ním je? To je nějaká novinka, to je ten nový, to je ten Basil. Basil Vieira Valli. Taky Fin. Basil z Finska. Krvácí? Protože já mám náplast. Já můžu stavit krvácení. Ale jak zjistím, jestli krvácí? To fakt netuším. To bych očekával, že to tady bude někde napsaný jako bleeding nebo něco takového. Leží na zemi, jako by byl bezvědomý. O, nepije. On je abstinent. Zajímavé. To je finský pirát, který abstinuje. Wow. Tak toho asi necháme umřít. Teďka jenom se podíváme, protože pokud krvácí, tak bude ztrácet, že jo, HPčka, jako v každý hře, pokud nějaká postava krvácí, tak postupně umírá. Tak, teď jsme zabili ty agresivní NPCčka, tady ty agresivní potvory. Nestrácí HPčka, evidentně. Tak... Ale už se oživil. A už stál, on byl asi nějaký bezvědomý nebo něco takového. To je taky novinka, to je zajímavý. To je docela zajímavá funkce. Taky když vylezete hnedka z boje, jako když skončí boj, tak se ty piráti poměrně rychle se jim obnovuje zdraví, což je super, protože dřív to bylo opravdu složitý s tím zdravím. Když vám se po nějakým těžkým boji to sebralo, tak to jste museli čekat, že jo? Že když čekáte, tak... máte hlad, a když máte hlad, tak musíte jíst, a když jíte, tak vám ubývají potraviny a zase musíte kupovat, ale ubývají vám peníze, ale nemůžete bojovat, protože nemáte zdraví. A strašný kolotoč. A tady to vypadá, hele, počkat, takže to, tady tohle joudu vezmeme zpátky na loď, kterou nám mezi tím posrali radci. To může člověk čistit každý den a stejně se toho nezbaví. Tady necháme tohle, ať to vyřeší. Co to bylo? Kdo má level? Lillian má level. To je ženská, ale myslím, že. Myslím, že jo. Myslím, že jsem slyšel mluvit. Tak, další věc, kterou změnili, občas jsme nacházeli tady ten nějaký ohniště, že jo. No, tak to obnovuje ten teďka morálku, což je super. Dřív to byl jenom ten room. Teď to obnovuje i ohniště, když najdete. To je paráda. Tak, truhla, plno zlata. Hele, našli jsme nějaký zlato, je tady ještě něco? Vypadá to, že ne. Musím se dívat pozorně, protože těch nových věcí je zdá se docela dost. Ne, zpátky. Hele, víte, už má kolik, už má 14, no to je paráda to. Kam jdeš, ale doháj. Ale jsou stejně blbý pořád. Tak, co jsme našli? No, podíváme se zatím ještě na kapitána, ale to má už jinou medaili. Co to je za medaili? To je, jestli to je za zabitý, nebo... Nebo je to za ty levely? Mám level 9, to je novej, že level měl jsem 8 předtím. Ty mám 15 talent pointů. Já si potřebuji koupit... samozřejmě pořád platí to, že si kupujete ty knížečky.
a tím přidáváte schopnosti svým pirátům. A já potřebuji někoho najmout jako uklízeče. A evidentně to bude kapitán, protože má nejvíc talent pointů. hlavně potřebuji, aby mu zvedli damage. Takže to dáme takhle. Tak. A morálka dobrá, hlad na půlku, tak se asi nažereme, když už jsme v přístavu. Další věc, už se konečně dá jíst na moři, už nemusíte být v přístavu. Paráda, skvěle, tahle hra jde prostě kupředu, oni sice to není úplně nejrychlejší, ale je to nezávislá hra, nemůžeme čekat, že ze dne na den opraví všechny chyby, že jo? Což se neděje ani u velkých titulů. Ale jo, jsem si chtěl podívat, ale prostě opravujou, vylepšujou, dělají, co se dá. Ale to můžu dát sem. Budu mít víc zlata zabíjením pirátů, což je fajn. Až na to, že jsem ještě nepotkal žádný piráty. že jsem nepotkal žádný piráty. Mám třikrát kokos, což je super. Doplní to totiž 5 HP a 100 hladů, což je fajn. Mám tady Grinding Stone. Ale vzhledem k tomu, že to je jenom na ranged weapons, tedy na nějaké pistole a takové věci, tak to nemůžu použít, nemám žádné ranged weapons. Mám tenhle, to je super. Falcon, už mám damage 4. Já si potřebuji vylepšit tady tomuhle, Joudovi to potřebuji vylepšit. Nic, sakryš. Ah, výborně. Super, o jednu se to posunulo. Tak, máme plenky, tak komu dáme plenky? Dáme to finskému pirátovi. S tím jménem si zaslouží plenky. Tak. A tomuhle dáme ten záchranný kruh pro jistotu rovnou. I když to by měl mít kapitán, že jo? Protože když přijdu o kapitána, tak jsem v háji. Pokud nemám prvního důstojníka, to zrušili už. To bylo dřív. To bylo dřív, to si pamatuju, že když měl člověk prvního důstojníka, tak byl v klidu. Protože jakmile zabili kapitána, tak první důstojník převzal loď. Super. Tihle mají hlad. Lien, no jasně, už je za půlkou, ale nechce zatím prachy, což je fajn. Ten je v pohodě. A ten je taky v pohodě, takže se nažereme. Dáme ship set up. A jak jste si všimli, tak, nebo jak jsem zmiňoval, tak se to dá ukládat, že jo, během hry, což je super. I když to teda odstraňuje styl ten roguelike, který že hrajete a když vás zabijou, tak musíte od začátku. Ovšem, myslím, že se to dá, řekl bych, že určitě se to dá hrát takhle na tom hardcore módu, že jo. To určitě tam bude něco takového, od toho přece hardcore mód je. Tak, ty jsou nažraný. Ale vzhledem k tomu, že se tady objevilo ukládání, tak tady musí být samozřejmě nahrávání, že jsem tak nějak zjistil, že je to trochu na prd, protože občas se spletlu a místo ship setup dám load game. Ale někdo u nich přemýšlel, u těch vývojářů, někdo fakt myslel, což se nestává jako někdy. No? To je vzácnost. A vymysleli to, že abyste tu hru nahráli, nebo abyste z hry odešli, tak musíte udělat dvojtej klik, což je super. Takže už mě to několikrát zachránilo, protože ono se vás to mám pocit ani neptá nějak. To rovnou udělá load game, naposledy uložený pozice a je to. Je konec. Tak, já jsem tady, máme tady Piráty Danger 1. Aha, Danger 1. Jako Danger 1 a tohle Danger 10 000? To si ze mě dělají srandu, ne? Jak mám udělat Danger 10 000? Když stěží udělám Danger 1. Hele, pojďme na Piráty. Piráty jsem ještě ne... S Pirátama jsem ještě nebojoval, zatím jsem byl vždycky na ostrovech. Samozřejmě, uložíme hru. My jsem blázen. Dělám po dvou měsících první video a určitě zemřu za chvilku. Jak to tak vidím? Loser. Ty mám, mi nadává, že jsem nějaký ubužák. Fakt nevychovaný. Tak, nepřátelské střetnutí. Co uděláme? Máme 60% šanci na útěk, což jako je fajn, ale nechceme, že jo, protože bychom utíkali z boje. Potřebujeme získat prachy a zabít piráty. Škoda, že nevíme, kolik jich je. Abychom když tak tu šanci využili. Tak jo, tak půjdeme. Doufám, že... Tak jo. Hele, oh, jeden. Jeden? Jeden. Ale má 30 života. Tak pošleme Lilian. Když mi furt nadává, že jsem loser, tak si půjde hezky do první linie. Blbka jedna.
Tak, pošleme i sebe. A nakonec pošleme i tohodle. Ale ten půjde jako vzadu. Tak. Tak co se tady děje? Kdo je kdo? Další věc, tyjo, kterou by měli udělat. Já už jsem ho zabil, aha. Jenom takový menší nápad pro výváře, samozřejmě to neposlouchají, což je škoda, ale myslím, že by to bylo fajn, aby, když najedu myší na tenhle, na tuhle ikonku, tak abych věděl, který pirát to je. Aby tam bylo napsáno jméno toho piráta. A aby se mi tady napsáno, že to je Lilian, tohle, že Bazil a tohle, že kapitán. To by bylo super. Tak, paráda. Jsme zabili. Protože občas, jak je tam schrumáš, tak je to nepřehledný a... A... Nevíte moc, na koho mačkáte a klikáte a či ikonku posouváte. A ještě by se mohli dávat nad sebe, aby se nepřekrývali. To by bylo taky super. Tohle samozřejmě zase vzít nemůžu. Ta loď je fajn, tyjo. Ale... Já si ji zajmu, že jo? To jde, ono to jde nějak, počkat. Capture enemy ship. Loser. Jo, aha, ne, to je tohle, jaj, wow, teď jsem to málem. No, zajmout, nepřát, jo, já jsem ji chtěl, ale tohle, já jsem chtěl dělat plunder enemy ship, ne capture. A, tak ještě, že ta hra je natolik inteligentní, že mě přesunula z té nepřátelské lodi na tu, teda z té mý lodi na tu nepřátelskou. Protože jsem se málem zabil. Já jsem vám říkal, že to, že to dopadne blbě tohle video. Po takové době. Co byste chtěli? Tak. Danger 2. Na to se zatím necítím. Tak to zkusíme tady takhle obkroužit. Půjdeme sem na ten ostrov. Z ostrova můžeme aspoň v klidu odjet, kdyby se náhodou něco stalo, respektive kdybychom narazili na někoho, koho zrovna nemáme. Na koho zrovna nemáme. Ten. Jenom, myslím, že mám ukážu ship setup, food a vidíte, můžu dát jídlo. Můžu dát jídlo. Tak. Což je naprostá paráda. A možná to udělám, protože by se mohli nažrat ship setup food. Tak. Jo, akorát jsme dojeli. Tak běžte se nažrat. Škoda, že to je jenom pro dva. Škoda, že to je jenom pro dva. Kapitáne, nechcete jíst? Kapitán jíst nechce. To je škoda. Má 60% a nechce jíst. Tak, co tady máme? Máme tady dva nějaký domorodce. Jeden je tady, druhý až na konci, tak bude chvilku trvat, než přijde. Tuhle z tu domorodou sochu už jsem myslím, že jednou viděl. Ono se to dá zase, že, jako vždycky, když tam máte třeba ten kokos, nebo máte oheň, nebo něco takového, jak se dá použít pomocí toho tlačítka Interact. Jenže mám nějaký pocit, že z tohohle parchanta vyleze banda domorodců, který mě minule rozsekali. No nevadí. Takže vyšleme Lilian, protože nám furt nadává. Vyšleme i Bazila. A vyšleme i sebe. Takhle hezky postupně. Tak to ne, ten dává za 7, to je moc. Hele, zautoč na něj. Uvidíme, co mu to udělá. Joj, jaks. Tak, zkusíme to takhle. Je to zajímavý styl hraní. Dobrý. Utíct, ať se mu nic nestane. Paráda a znovu zautočit. Hahaha. Výborně, to by šlo. Tenhle nakonec nezautočil, tak to je paráda. Tak, uvidíme, hele, pojďte sem ještě. No, Lilian, já vím, že jsi docela drsná holka, ale první rozhodně nepůjdeš. Tak, uděláme tohle. Tak, kolik jsme udělali, moc ne.
Zase zává za 7. Huhuhu. Perry. Tak, už je po něm. Super. Tak. Vás tady nepotřebuju, vy dva hejhuláci. Tak vy půjdete zpátky na loď. Šup. A já si zatím otevřu truhlu. Tohle zkoušet teda nebudu, jako, pardon, ale to se mi nechce zkoušet. Tak, běžte na tu, já víte, já jsem to mohl udělat takhle. Tím pravým tlačítkem na to zapomínám občas. Tak, co tady máme všechno? To je peněz, to je peněz, to je peněz. To si zajedeme do města. To si zajedeme do města. Někdo mi sežral meloun. Kdo mi sežral meloun? Kapitán potřebuje svůj meloun. Jo, vidíte, tady jsem si ani nevšiml nahoře vlevo. V levém horním rohu je zdraví lodi, nebo HPčko lodi. Tak. Co všechno máme? Co všechno máme? Kapitán má hlad. Hlad jako vlk. Morálka. Potřebujeme zvýšit morálku. A morálku zvýšíme. Ale tím, že pojedeme do města. Mohli bychom ji zvýšit taky, no takhle, ten, říkal jsem, že morálku zvyšuje i ohniště, ale jenom pro kapitána, nebo aspoň jsem nepřišel zatím na to, jak ji zvýšit pro zbytek posádky, protože i když byli u toho ohně a dával jsem interakt, tak to fungovalo jenom na kapitána, takže nejspíš to jenom pro kapitána, což je trošku divný, třeba to opraví brzo, ale zatím to funguje teda takhle, zvláštně a... morálku si zvednete zadarmo ve městě. Stačí zajet do města, oni se tam nachlastají rumu a mají zase plnou morálku, což je skvělý. No a teda kapitán taky, no, takže kapitána tam můžete takhle zvednout též. Hele, tak zvedneme mu to. Paráda, to se zvedlo, nezvedla se damage, zvedla se jezdíčka. Třeba nějakou střelnou zbraň. Já jenom doufám, že se tímhle dostanu Teaches Combat Focus. To bych mohl naučit Lillian. Ta má už dost stylu, ta už toho má. Ta má 33 sílu, to má damage 3. Ty bláho. Tak, dáme Combat Focus, což ji přidává Critical Strike. Což je paráda. Tak, přidáme tohle. Zase, to je tak, že třeba síla přidá jedno damage za každých 10 bodů. To znamená, mám 30, tak mám 3 body. Až budu mít 40, budu mít 4. bod. A u každého toho statu to funguje jinak. Není to vždycky 10 bodů, protože když si všimnete, tak mám luck, mám na 10 a mám furt 0. Critical. Takže tady to takhle nefunguje. Agilitu dáme. A tady to funguje. Takže tady potřebuji 15 bodů. Move speed, dobře, dexterity, což je range, dexterity to je range damage, to si zvedat nebudu, tohle z ní nebudu dělat, střelce, jsem se překlik, sakra, ach jo, a potřebuju vitalita, vitalita přidává regeneraci, nepřidává HPčka jako takový, to tady nepřidává plus life on level up, to znamená, že mi to zvedne život, když vyleveluju. Uvidíme, dáme tam 2. To nic neudělalo, zvláštní. Tak, to by bylo všechno. Jsem na lodi s nima vůbec. Jsem se všema na lodi. Výborně, světová mapa. A my se dopravíme do města. Takhle. Takhle, a ono to po těch pirátech, které zabiju, tam zanechává prázdná místa. Zajímavé. A distance 4? Jo, to je 2, 3, 4, možná, nevím, jak to počítají. To je město, tam se... Jo, výborně, ono to tady dokonce píše, co všechno se v tom městě nachází. Abych si to nemusel pamatovat, to je skvělý. Ty vylepšení, to opravdu na tom pracují skvěle. Ano, uložit. Opravdu na tom skvěle pracujou. A já u téhle hry určitě zůstanu nadále, protože jednak má hodně zlídnutí. To je jedna věc.
jednak mě docela baví. A je to hrozná zábava, no. Ale hlavně to pořád vylepšují, pracují na tom. Některé tyhle hry, které vyjdou jako early alpha, level 10 jsem. Některé tyhle hry, které vyjdou jako předběžný přístup na Steamu, tak jsou tam v předběžném přístupu už pomalu rok třeba. A ještě můžu 3 piráty. Jsou tam třeba rok a nic moc se tam neděje. To byl případ jedné hry, teď už si ale přesně nepamatuju, bohužel, která to byla. Ale prostě asi po roce a půl toho, co to se dělo v předběžném přístupu na Steamu. A nikdy to nemělo plný release, tedy nikdy to pořádně jakoby oficiálně nevyšlo. Tak ten člověk přestal tu hru updateovat, jo. Přestal vydávat peče a ta hra tak nějak umřela, no. Takže to je nebezpečí vždycky. Zvlášť pro nás, co si ty hry kupujeme. A spolíháme na toho vývojáře, že teda bude pravidelně nějakým způsobem updateovat, pečovat, vylepšovat. Koupíme si Melo. Jo, tohle je další věc, kterou bych potřeboval vidět, kolik... Já si můžu připnout takhle a ono to zůstane, to je skvělý. Takže dva melounky. Ono se to nezaktualizuje, musím kliknout. Tak, výborně, mě to nevrátí zpátky, což je škoda. Nevadí. Jasně, já si to teďka nemůžu uložit. To je zvláštní, že já si to nemůžu uložit teďka jako třeba ve městě. To by mohli udělat. Nechat, že si to můžu uložit ve městě, to by bylo fajn. To nejde, bohužel. Tak. Když si koupím čištění, uklízení, tak to je 149 zlatáků. To mi zbyde nějakých... 379, ne? Nějak. No, tak to... Prvé si koupím novýho piráta. A pak uvidíme. Loser. 375 mi zbyde. Tady už tam moc není, tady už jsem to vykoupil, co všechno. Opět nevidíme ty staty, jejich, co oni umějí, co mají, za schopnosti, za vlastnosti. Ale samozřejmě asi zase se pořád tak nějak vyplácí se orientovat podle toho, že tady třeba, že to je vesmírný pirát, jo. Tak bude asi trošku lepší pirát, než tady ten hudebník. je zajímavý, že ten Lance, ten je hudebník. Má stat value, což je jako hodnota těch statů 89 a 478 zlatáků. Tenhle má hodnotu statu 107, což je víc, že jo? A je levnější. A je to vesmírný pirát. Je to vesmírný pirát, ale já potřebuji nějakého průměrného. Roland O'Hara, to je dobrý jméno. Škoda, že se to neptá na potvrzení. To by mělo. Má Cutlass, skvěle. To je další věc, Cutlassy zmizely tady z toho základního města, kde se objevíte, tak už se neprodávají rovnou. Oni byli docela, to byla nejlepší zbraň, že? Roland je tlustej a je o 30% pomalejší. To není dobrý. Má 25 zdraví, ale je to level 1, no. Tak snad se nějak vylevluje. 170, tak zase nebudeme kupovat příručku. Uklízení. Koupíme si ovoce. Tak, a půjdeme zpátky. Kde to je? Bazil, proč je nasraný Bazil? Jak to, že se mu nezvedla morálka? To je parchant. Ono to na něj nefunguje, protože je abstinent. Zatracený finský pirát. Ty parchant, já nemám prachy.
Počkat, já musím něco prodat. Doháje. Finský abstinent. Ty bláho. Kdo by to byl tušil. Bone Blade. Wow. Wow. Bone Blade. Počkej, to mám. Bone Blade? Co to je? To vidím poprvé. Jo, to jsem možná získal z těch... A to tady není. Jo, to je... to je speciálně tady až. Útok 4. Pane jo, já můžu vyzbrojit celou svoji... rychlost 20.34, rychlost 20.18, to není zase takový rozdíl. Knockback 4, knockback 4.5, wow, range, stejná. Tak to vyměníme. To vyměníme. Tomuhle dáme teda vylepšený cutlass, ne, mám ten... No, jo, tak. To je 24, knockback 20.42, jo, to má líp. To má lepší, já musím... prodat. Co můžu prodat? Potřebuji prodat... Já nechci prodávat... to bone meal, protože to mi hnedka zlepší 50% zdraví, což je super. Prodáme... kuchyňský nůž. Kuchaře nebudu kupovat, tak... Your crew, ty parchante abstinenský, já ti naučím chlastat. Tak. Kde je zase tohle? A to není můj pirát. Je, proč jdeš zase všichni zpátky na palubu? Šmejdi. Dělejte. Vy s náma nejedete. Herb, Luberov a Tony z pirátů. Tak. Uložit se to podle mě dá jenom tak, že odjedu. A já odjedu hned, jak dokončím tohle video, protože už máme 32 minut, tak nějak jsem to zase přetáhl, jsem myslel, že to budu mít kolem 20, 25 minut maximálně, ale má to 32, no nevadí, dobrý. Tak já jsem úplně nadšený, že jsem zpátky a děkuju hrozně moc těm všem, kteří jste vydrželi a zůstali odběrateli, i když jsem nic neposílal, tak jste pořád odebírali. Za to vám moc děkuju. A moc děkuju taky všem, kteří se k odběru přihlásili během těch 2 měsíců. I když, jak říkám znova, jsem nic neposílal, žádný výdaj jsem nedělal, což hrozně vám za to děkuju, že jste se přihlásili tedy k odběru a teďka snad už to bude o něco lepší, nebude to zase takový nával videí jako dřív, tedy jednodenně, ale pokusím se aspoň pár nějaký 2-3 videa týdně, 4 videa možná. Uvidíme, jak to vyjde. Tak jo, ještě jednou díky moc a uvidíme se příště. Tak čau.